Ve Stráži pod Ralskem se konal již 6. ročník strážského dogtracku. Na startu stanula více jak 100 závodníků. Start byl otevřený a vedl nádhernou okolní krajinou kolem města Stráž pod Ralskem. Ta organizace je vlastně pro nás čím dál tím snazší, protože jak už jste zmínila, tak je to 6. ročník, takže už si myslím, že každý člen si našel to svoje, co má dělat, co má připravovat a přijde mi to hrozně na pohodu. Přihlášených pejsků máme 100, někteří se registrovali i na místě, takže něco přes 100 pejsků půjde dnes v závod. Na dogtracku jste poprvé? Ano. Ne, my už jsme to byli i minulý rok a jezdíme už pravidelně. Každý rok chodíme. Nikdy jsme nevynechali. Ani v covidu, to jsme šli virtuálně. Sportovní trať, tak ta má cca 20 km a potom rodinná trať, tak ta má 7 km. Na jak dlouhou trať vyrážíte? Na 20 km. Na tu nejdelší, takže těch 20 km. Na sportovní trať, 20 km. Na to sportovní je důležitý, aby minimální věk pejska byl 1 rok a měl platný očkovací průkaz proti vzteklině. Pejsci jsou zvyklí na takovou vzdálenost? Určitě. Naši ano, naši jsou trénovaní. Jsou schopní, nikdy bych bez nich jakoby nešel, takže už to máme vyzkoušený pár ročníků, takže věřím jim. Tak 3 roky zpátky byli třetí. Jo, on to má radši, když to je čím delší, tím lepší. A jste na závody nebo na tu trať nějakým způsobem vybaveni? No doufáme, že jo, fyzičkou, dobrou náladou a nějakýma ňamkama. Obdrží krásný startovní balíček s pamlsky pro pejsky, batůžek pro páničky, mají tam nějaké občerstvení na trasu, dostanou mapu, aby se mohli podle mapy orientovat, označovat na kontrolních bodách a startovní kartičku. Kudy povede trať? Už jste koukal na mapu? Koukal jsem, že kolem Kamerského jezera přes Lázně Kunratice, taková klasická cesta, kde chodíme i normálně se psama, takže žádné překvapení. Na vítěze v cíli čeká spoustu odměn od našich sponzorů, ať už to jsou třeba psí pamlsky, medaile, upomínková trička, takže si myslím, že je o co hrát, ale samozřejmě všichni jsme tady proto, aby jsme spíše podpořili dobrou věc. Letos to poputuje do spolku Dogoland, který tady má i mimochodem stánek, takže lidi jej můžou podpořit třeba i mimo tu hlavní částku, která se vybere z našich registrací.